Přátelé, já vás vítam u ďalšej minisérie Cesta bojovníka a dneska tu mám inšpiratív, inšpiratívneho človeka, veľkého bojovníka, ktorý dokázal veľké veci v živote, ktorý budoval MMA scénu, a by som že že to je taká najhlavnejšia postava toho, čo sa u nás deje a vlastne to, na akej úrovni to je. Takže Vítaj, Carlos, Terminátor, Vémola, ahoj Bráško. Já děkuji za pozvání. Zdravím tě. Já to byl viděl... Pekny, dlouhý úvod, říkal že no, nejseš, <laughs> nejseš, moderátor a vystřelil z toho teda <laughs> <roky>? <laughs> Právě, že jsem za tam někde ztratil úplně, ale, ale v pohodě. Nejsem moderátor, ale dostal jsem prostě takovou ponuku a jsem vlastně velmi rád, lebo se aspoň stretním s takými zaujímavými lidmi, jak si ty a zpítám se prostě otázky mojím, mojím pohledem, že jako to cítím já. Viděl jsem samozřejmě s tebou i vela rozhovorů, ale něco jsem si sem napísal, tak i pro ty, kteří náhodou neviděli si ho rozhovory, tak se zpítám prvou věc, že všetci vědí, že jsi se stal bojovníkem v Anglicku. A ako k tomu došlo? No tak uh, lidi to vnímají, že jsem se stal bojovníkem uh, uh, v Anglii, ale já vlastně boju už přes 30 let, já dělám kombatový sport 32 let. Já jsem začal zápasit už už v Čechách. Okay a zápasím od 6 let. Můj táta byl trenér řecko-římského zápasu, do dneška je jedním z hlavních uh, trenérů lomouckého zápasu, takže já bojuju mnohem díl, než, než, než to, že jsem bojoval, bojoval, v Anglii. Tam jsem, tam jsem vlastně dělal na, na, na dveřích a, a, úplně náhodou, to je, to, je, to, je, to je story, který, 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 se, se, jako se, mnou, se mnou táhne, tam jsem vyhodil dva, z jednoho klubu dva takový místní, místní fightery a jejich manažer za mnou přišel: Když tohle děláš zadarmo, tak pojď to dělat za peníze. Jo? Takže jsem se k tomu dostal. A tam jsi přišel já... na MMA? Tak, okay, tak. Okay, protože okay. to byl to byly vlastně fráři, fráři MMA. Já jsem dělal kulturistiku a oni dělali nějaké body v klubu, já jsem je vyhodil. A, a jeho nabídka mě, mě zaujala a začalo, začalo mě to bavit. A tam člověk, vlastně, když dělá kulturistiku a váží 115 kg, tak si myslí, že je neporazitelný, ale pak přijde do toho džimu. A, a tam jsou frázy o 20 kg lehčí a nasazují ti páky, dělají různé věci, tak on z toho člověk hrozně rychle vystřízliví, Takže to bylo takové rychlé rychlý vystřízlívení. A myslím si, že to potkává, potkává i hodně kluků v dnešní době, protože dneska na ulici nebo v klubu je každý gangster, a potom přijdou a, a do toho MMA gymu a tam zjistí, že vlastně, že si mysleli, že se umějí rvát, ale zjistí, že to neumějí, protože dneska už je ten sport hrozně daleko. A... A, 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 každý, kdo si, kdo si, myslí, že je pouliční gangster, tak bych mu doporučil, aby se vyzkoušel prostě tu disciplínu a tu dřinu v tom fitku, kterou my děláme, je, to, je, je zatím jako mnohem víc, to, to, ty víš sám, ty jsi na starý kolena začal, <laughs> začal no, boxovat, Tak to se na na Takže to se, to se ale ale ten trénink, já jsem s tebou na tréninku párkrát byl, ty, ty, děláš úplně to samé, co, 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 jsme dělali my, trénoval, zmakal, a do toho si zjel ještě svoji kariéru, takže to já jsem jako vždycky obdivoval, rozhodně to, nedostával, to nedostával zadarmo, ty tréninky, však jsme spolu aj spárovali, jsme spolu, <laughs> jsme spolu, trénovali, ty tréninky, ty tréninky nejsou zadarmo a sladit to i se životem, se, se životem repové hvězdy asi není, není úplně jednoduchý, no. No, to není. A, ale tak to se spýtam. Čiže to bylo v kolka tomu roku, prosím tě? Aby jsem věděl. Můj první zápas byl v roce 2008. Čiže 2008. 2008. A tvoj vlastně první trénink, alebo takto, keď jsi se dal na MMA, tak si vlastně využíval to zápase některé jsou vlastně robil celý život, ano? Dělal jsem zápas celý život a měl jsem základy ze zápasu, plus jsem měl ohromnou sílu z té kulturistiky a, uměl jsem ty, lidi, hodit, a využíval jsem to a učil jsem se, učil jsem se za letu, jo. a hned si vyhrával? Hned si vyhrával? Ne, hned jsem vyhrával, ale úplně člověk, Potřebuje něco umět, ale potřebuje v životě i trošku štěstí. A já jsem to, já jsem to štěstí měl. Já jsem v tom klubu vyhodil ty dva frajery. Bylo štěstí, že jsem narazil na Alan Motloka, který měl nej, největší vlastní organizaci C, uh, C, uh, CFC, C, CFC v Anglii. A že mě vzal pod sebe a, a, a já jsem říkal, že za ty prachy, co dáváte, jak nastupím kdykoliv, s kýmkoliv, proti komukoliv. Kom, neměl jsem nikdy zápas, tak mi dal taky frajera, který nikdy neměl zápas připravoval jsem se na to, trénoval jsem asi měsíc se vším okay. se, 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 se všudy. A že jsem šel na první zápas, tak jsem z toho dělal velkou věc a pozval jsem tátu, protože mě trénoval, trénoval v zápas, tak přiletěl do Londýna, byl tam poprvé a zrovna na zápas a při, přišlo na ten gala večer a, a říká, a, a měl jsem tam hodně lidí a, a rozcvičuju se a, a říká mě frér, sorry, odpadnul nám tvůj soupeř, nebudeš zápasit, Říkám, jak nebudu zápasit, už jsem tady, jsem jsem zavázaný. On říká, prostě nemá, ne, nemáš soupeře. A on říká, ale ještě ještě nám vypadnul soupeř do hlavního zápasu e, večera, tady šampion těžké váhy, jestli bys šel s ním, já ti přidám 500 liber, e, a, asi 500 liber, já ti přidám. Říkám, tak jo, tak proč ne, táta říká, že jsi zbláznil, nemůžeš jako s Double barelem nikdy jsi neměl zápas, říkám, ale táto, ty jsi tady jako divák, už ne jako můj trenér a já jsem s tím frérem šel a porazil jsem ho za 42 vteřin, za 42 vteřin, tak to bylo obrovský halo, že prostě nikdo nikdo mě neznal, prostě vyhazovat z klubu, že porazí, porazí jich tak, tak, se o tom hnedka začalo psát, a každý říkal, že to byla náhoda, tak mě hnedka domluvili další zápas, třeba během 14 dnů, během 3 týdnů, každý chtěl vidět, co ve mně je. A v tom druhém zápase jsem udělal nejrychlejší K.O. Londýna za 5 tak, takže v obrovský štěstí, prostě ještě jsem neuměl nic, ale podařilo se mě trefit dva skvělý zápasy a na jsem vystřelil z ničeho, z někoho do, do někoho a vlastně při třetím zápase v kariéře už jsem šel o oficiální titul té organizace, největší, která v, v Londýně v té době byla a ten titul mě předával Royce Gracie, což je vlastně legenda tohle sportu a vzor pro všechny. Já jsem to vyhrál, ten zápas v prvním kole a ten pás mě přišel, uh, uh, přišel předat Royce Gracie a to byl takový jeden z největších momentů v mojej kariéře. Říkal jsem tak a teď musím začít makat, teď musím začít trénovat, protože jsem byl teprve v prvním kole, malem jsem dal chcíp, nemohl jsem ani pomalu mluvit, jak jsem neměl fízu, jak jsem nic neuměl, sice jsem vyhrál a když mě předává pás takováhle legenda, tak teď všeho nechám a začínám makat. A to byl ten zlom po mým třetím zápase, když jsem všeho nechal a začal jsem trénovat profy každý den. Každej Každý den a věnoval jsem se tomu, nechal jsem kulturistiky a věnoval jsem se tomu na 100%. Čemu připisuješ to štěstí? Myslíš si, že to štěstí máš protože proto, že máš štěstí, nebo to, že máš nějaký klíč, alebo že jsi si to vydal? Já věřím, že štěstí přeje připraveným. Štěstí no, okay, přeje připraveným toto, okay. a musíš, musíš být musíš připravený a člověk kolikrát musí mít, jak se říká, koule, aby... To, kdyby se nestalo to, že, že odešel soupeř, v tom, v tom mým prvním zápase, tak jsem se možná nikdy nevybudoval takhle rychle, a, a tak daleko, daleko, jak jsem. A taky jsem to nemusel vzít. Přišli a řekli, přidáme ti 500. Co je 500 euro, to je nic. Přidáme ti 500 euro a pojď tady s nejlepším frérem, který momentálně máme. No si říkali, ať nejdu. Táta mě říkala, ať nejdu. Všichni říkali, nestojí ti to, ti to za to, ale já jsem byl prostě mladý, dravej, nebál jsem se ničeho a nikoho a to co sobě no šel, okay. člověk prostě musí mít a šel jsem a. Kdybych to odřek a nezápasil v ten den, tak třeba už bych nikdy nezápasil. Bůh ví, co by se no, stalo. Takže zároveň to bylo štěstí, a zároveň, se bylo zároveň jsem byl připravený. Zároveň jsem byl připravený se tam prostě postavit proti komukoliv a, a ono to klaplo, ono a, to vyšlo. A ty jsi mal nějaké zkušenosti, třeba že s boxem, alebo, alebo jednotko, Hele, ale s K1, s Ale neměl, boxem. neměl, ale měl jsem, měl jsem uh, předtím jako hodně, hodně, zápasů a to, ne, uh, to, to, není box v Londýně v té době, to se bavíme před, před 20 lety, před 15 lety hodně, uh, hodně uh, hodně běželi, jak se tomu dřív říkalo, nelegální zápasy o peníze, že si to prostě rozdávalo prachy. A gor v té naší komunitě vyhazovačů. Jo, to prostě byly týmy vlastně dormenů, my jsme vši, každý měli svůj tým, každá část Londýna měla nějaký svůj tým a domluvali, domluvali, se zápasy. A to jsem dělal hodně, protože jsem neměl, neměl, neměl prachy, když <laughs> jsem přišel do Londýna, jak jsem tam přišel úplně bez peněz. Já jsem tam vlastně s kámošem přišel s kamionem, byl jsem bez práce, bez něj jediný, co jsem měl ty dveře, takže tam, tam se prostě sázelo, zápasilo se o, o, o 500 liber, no. Kolikrát, ale, ale, potom bylo horší, horší z těch lidí, ty prachy, prachy dostat, než, než, ty zápasy vyhrát. Takže těchhle zápasů jsem pár, pár jako předtím měl, ale profesionálního jsem neměl nic, box jsem nedělal žádný a ten jsem začal trénovat až, až s tím ale motlokem, no. no tak, takže dodnes ten box v podstatě, v podstatě nemám. Zápasím 30 let a dodnes čekám na svoje první postojový KO. Oficiální. Dobre, ďalšiu otázku tu mám, že téma Terminátor, takže zaujímavé, že kedy si sa stal Terminátorom a prečo? Kedy no to bylo? to bylo právě v té době, kdy jsem měl ten třetí zápas, o kterým jsem tak mluvil, no, okay. že, mě, že mě tak změnil, uh, změnil uh, ten život, a to byl tady, uh, to byl ten promotér Aral Motlock, který mě, který mě uh, říkal: Ty jsi jako bull In The China Shop, a, a, a říkali, mě, uh, říkali mě různě, ale já jsem v té době neuměl moc mluvit anglicky. Já jsem se tak dorozuměl uh, rukama nohama, já jsem tam měl bez angličtiny a mluvil jsem hodně hodně blbě. A on, oni si se mě dělali dělali Ej, ty mluvíš jak ten Arnold. Šne I'll be back. Protože jsem neuměl mluvit, tak se mě posmívali a říkali mi Terminátor. Ter okay. A takže ze začátku jsem, jsem mě to nechtěl, chtěl jsem být destroyer, chtěl jsem být ničitel, cokoliv. Jenom ne Terminátor, protože to byl ze začátku posměšek. No ale pak když jsem začal terminovat soupeře v prvním kole, vyhrál jsem 8 nebo 9 zápasů uh, finishem, všechny jsem ukončil v prvních kolech. Tak, tak, si to ke mně tak nějak sedlo, tak nějak jsem si na to zvyknul a dneska už jsem, dneska už no, jsem terminátor, takže, a... ta přezívka, ze začátku se mi moc nelíbila, ale pak si ke mně úplně sedla, no. no. a právě proto jsem nadveřet na další otázku, že vlastně, lebo a já to mám tě, že rytmu za Patrik Vrbovský, jedna charakterová postava rytmu za Patrik Vrbovský jako soukromý člověk, že do jaké míry to máš schýzu, že si Terminátor jako postava, kterou uznávají lidé, a, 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 jaký, jaký je rozdíl mezi Carlosem a Evolom, který je doma a, kámo a, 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 tak, a tak užívá to soud... si rodinný život. Ale to jsou, jsou asi dva světy, já to mám ještě trošku rozdělený jinak, já to mám, uh, uh, já to mám jako Carlos, já jsem Carlos Vémola, ale, no. ale blízký lidé, Uh, jako třeba máma a, a Lela a tohle mi Karlos neříkají, protože moje jméno není Karlos, moje, moje jméno je Karel. Tak Ještě to mám do takové roviny, jo, že jo. když jsem fakt jako doma, tak jsem, tak jsem ten Karel nebo Karel, okay. jak, mi, jak mi Lela říká. Uh, tohle já nerad na žádných rozhovorech říkám nebo hodnotím, protože já ti tady osoby můžu říct cokoliv, ale já tohle rád nechávám na jiných. Tohle by o mě měli říkat jiný. jaké já jsem doma, jaké já jsem táta, jaké já jsem partner, jaké já jsem kámoš. To asi úplně nesoudí mě, abych já to říkal, protože schazovat se nebudu a samochvála smrdí. <laughs> Chvá no, vlastně chválit, chválit se taky nebudu, takže tohle asi není, o, není otázka pro mě, ale jsem přesvědčený o tom, že lidi soudějí knihu podle obalu že ve v naprosté většině případů o mě mají li, lidi jiný názor, když mě vidějí v médiích nebo, nebo když se o mě s někým baví, než když mě poznají poznaj osobně. A to si myslím, že je zapříčiněno tím, že já jsem od 16 let stál na dveřích a vždycky jsem měl, měl takovou tu game face a vracel jsem, vracel jsem lidem tu tvář, jakou dali oni mě. Nikdy jsem jim nenabízel mračení jako první nebo úsměv jako první, protože ten si člověk musí zasloužit, jako když někdo přijde do klubu může být skvělý člověk, zároveň to může být debil. Ty ho musíš, musíš, přečíst. A já prostě nerozdávám uh, uh, hodně chodí uh, uh, za těma vyhazovačema, je to typický v klubu chodí ženský, nebo a proč se nesmějete, proč se tak... Na, proč nejsem tvůj pejsek, já se nesměju na povel. Jestli abych bych se smál, tak, tak, tak musíš něco udělat. Já nejsem tvůj pes, že řekneš, zasměj se, já se zasměju. Uh, prostě musel jsem ty lidi se naučit číst a já, já to mám jako zlozvyky do života, a já čtu. Já čtu toho člověka, prostě jak je v životě a na každou akci reakce a podle toho, jak lidi reagují na mě, tak já, já reaguju zpátky. Jo. Když tam třeba příklad v Londýně, tam je trošku dress code, takže, takže musíš, není to úplně pravidlo, ale měl bys přijít ob, oblečený, nemůžeš přijít v kraťasích, nemůžeš přijít v sandálích, mě, neměl bys chodit v teniskách, A až přijdou prostě, prostě lidi a, a mají ty tenisky, tak je hnedka na dveří zkusím. Řeknu jim, nesmíte jít v teniskách. A kdy, kdy, když začne, a proč bych jako v teniskách, vole, co, a, a, a takhle na mě spustí agresivně, tak ho nepustím, kdyby se zbláznil, kdyby, kdyby mě, kdyby uplácel, tak prostě přesto už nejede vlak. Když takhle reaguje a ještě je střízlivý, jak bude reagovat, až se ho žere, Takže ho máš přečtený no, Naopak, když přijdou a řeknou, že to nás mrzí, tak my si příště mini boty a přijdeme zítra. A když reagují takhle, jak jim řekne, ale víš co, tak já vás dneska nechám, ale zítra už těch bote přijdete. Prostě zkoušíš tu reakci těch lidí a já to tak mám v životě, proto si lidi kolikrát mysleli, že jsem nepříjemný a potom, když mě tak zjistějí, že pěst, chovám zvířátka, mám malý pejsky, sbírám motýly a takovéhle věci, sázím růže, pěst. No, když to, to bychom mohli odbočit o tom, že, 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 že je to tak podle těba? Že že si tak vyvažuješ nějak život alebo alebo ho, odexistoval si mal k tomu sťah alebo ne odexistoval lebo... odexistoval tak okay, já, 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 já přírodu, bych se onze česojce přírodu miluju a a bylo to jsou to takový asi plním dětský sny není nějaký sen který by v dětství uh, v děství jako chtěl a nesplnil si ho a i když to jsou úplně bizarní bizardní sny a když si pamatuju něco z dětství co jsem chtěl třeba já jsem sledoval rychlou rotu či padel tak mám no, doma jas. veverky protože jsem je chtěl jako malý kluk tak blbost ale já to prostě musím mít tam a musím, musím to, uh, musím to dotáhnout do konce, a jak jsme byli ve městě, jak jsem ty zvířata moc nemohl mít a díky, díky tomu já vlastně mám i krokodýly. já nemám rád hady a, a krokodýly mě nikdy jako neimponovaly a nikdy, nikdy mi nenapadlo si pořídit krokodíla, ale vím, že jsem byl jako dítě a chtěl jsem třeba křečka, máma řekla ne, nemů chtěl jsem králíka, nemůžeš to mít, nebude, nebude. No a jednou jsem šel se svým synem do zoo a mu byli tak čtyři roky a a já jako natruc, abych ukázal, že prostě uh, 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 jsem tam s bývalou partnerkou a syn říká, je, táto krokodýl, nemůžem si ho pořídit. A ta bývalá partnerka říká, no to teda nemůžem, se zbáznil. Říkám, ne. Jestli chce krokodýla, tak bude mít krokodýla. Já když jsem byl malý a něco jsem chtěl, tak jsem to nemohl mít. A můj syn, když se krokodýla, tak ho bude mít. A do té týdne jsme mě mě měli krokodýla. Ta byla úplně nešťastná země. Říká, no, prostě ve čtyřech letech si vzpomeneš něco, co se říkám, ale protože může, je, je, je hodné nic nedělá, poslouchá a chce krokodýla ho bude mít, tak jsme si pořídili malého krokodýla a začal jsem ho krmit. A v tu chvíli mě to chytlo. Takže díky synovi, tak jsem si pořídil většího, ten mě utek, tomu jsem začal říkat kajínek, no a dneska mám doma. <laughs> dva 400 kg nilský krokodýly a dovolu si, dovolu si tvrdit, že mám největší krokodýly v republice. Větší už mají jenom v Protivíně a to je ale mořský morský, morský krokodýl, který ho přivezli. A právě z Protivína ty krokodýly mám a podle mě v České republice nikdo nemá větší krokodýly než já. No tak. Tam to skončilo, tam ty dětský sny skončily. věš, veš, mě vždycky zajímalo, že. že uh, když se vždycky na naleva, když je lovíť. Ale když se podívám i na leva, tak vím, že máš rád lvou a že či se aj neinšpiruješ v tom boji jako levou nebo takovými to nějakými šelmami. Jsem mimo úplně, ale... Alebo, ne, alebo, ne, nejseš. a... Mně a... přijde, že se úplně že preftielíš doleva, že máš nové načítané to zvíře a že prostě... Já ja, ja, ja úplně zaprvé čerpám ich energii, ten každodenní adrenalin, prostě když seš... To lidem ani nejde popsat, já chodím, já, já ty lvy už mám tři a ty že takže jsou, jsou, jsou na mě čtyři a když chodíš mezi ně, tam nemůžeš jako vlít, že, že to bude OK, ono, bude to OK, ale každý den máš sobě ten adrenalin, co když, co když a musíš furt bejt, furt, bejt, furt bejt na stopkách, mě to naplňuje a vlastně to co, to, to, co říkáš teď, tak já jsem si uvědomil až, až při tom posledním zápase, kdy kdy občas někdo něco řekne a to by to ani nesec, osam, ne... Teraz. ne te, teďka, když jsem měl, okay. přiletěli trenéři z Londýna eh, a já jim říkám, já se teďka trošku jako trápím s tou dietou a, a dlouho jsem prostě bez řádla a tohle. A trenér se na mě tak vážně podíval a říká, Hele, ale tvůj lev, když není nažraný, tak je prostě líný, nic nedělá. Všichni lovci už v pravěku, když ty fráři neměli mas, tak líp viděli, líp lovili. Líp. A on, když mě to takhle popisoval, on tak dobře já říkám, ale ono to je jako fakt pravda. Hladový lev uloví mnohem víc než nažraný lev. Tam moje Elza, ta by nechytila vůbec nic. Takže ono to k tomu patří, prostě ta dieta, to hladovění, ten, ten hlad po úspěchu, po vítězství, po všem, ten, ten, ten hlad k tomu, k tomu, dá hodně, no a to, to, u těch, to u těch lvů vidíš. To je prostě. Já třeba, si některý, neměl bych, to, neměl bych to dělat, neměl bych to říkat, ale ten můj lev, ten kluk je ještě mláček, pouštím si ho po záradě, chodím s ním. Když je nažraný, tak já s ním neudělám nic, já s ním ani nehnu. On prostě, když nepůjde o kloce, tak nepůjde do Tak prostě bude venku a nepřetáhneš ho v pěti lidech. Takže já ho pustím třeba jen tak jednou za, dva, za tři dny, když mu je nažrat. A když vidím, že je hladový, tak si ním můžu pracovat. Já vemu kůře a on za mnou jde, protože chce to kůře, tak ho můžu trošku víc ovládat. No tak je, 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 je v nich. Je v nich ten instinkt a ta šelma a ty lvy mě určitě, určitě inspirujou. Ta síla, ta no, majstátnost. Já tě například vidím, že chodíš takto do kolečka, jo, a ještě urujiš. Ale tak Já mám o pocit, že ty je... jsi úplně... Li, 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 lidi to říkají, to, to, co říkáš ty, to mě párkrát bylo řečeno, ale abych pravdu řekl, já si to ani neuvědomím. Okay. Já si to ani neuvědomím, to je já, já, když se na to pak jako dívám zpětně, jak se na to podívám, já to fakt dělám, a to není znací, já mám na toho fréra takový nervy, já jsem tři měsíce net. máš tě blbý keci, já jsem tak nasrnej, že já tam chodím a už jenom, už chci, ať ten Ondra Nout nevypadne z té klece, protože já si v duchu říkám tak a teď tu klet zavřou a teď to všechno skončí, všechny ty keci, všechny ty řeči, všechna ta dieta, teď už mi nikam neutečeš a já se jako na to fakt těším a nemůžu se dočkat, takže to je ta, to je ta nervozita a to je pro mě to nejhorší období, to, uh, to čekání na ten zápas. Ten samý, samotný zápas, to už, mě, to už mě, když přijdeš do gymu, no. tak prostě spárujem, to je normální věc, ale to čekání, to je tak dlouho. To dobré nikdy nemáš jako, alebo takto. Ně, v všetky tě zápasy, které si měl, tak některé vieš, že boli je ťažšie, ne? Albo vedel si, že budú ťažké. Hele, tohle mě taky lidi říkají, ale ja... Každý zápas je těžký. Okay. Každý zápas. A nikdy nedělám rozdíl mezi jakýmkoliv zápasem. Oni říkají, no a až půjdete za tylou, ta, tak to bude víc než tenhle. Ne. Protože pokud nevyhráš tenhle ten zápas, tak už třeba potom nepůjdeš do titulu. Tak už třeba nepůjdeš za t... okay. Už to nikoho nebude zajímat. Každý zápas, i když, i když jsem šel teďka s Matavem, Uh, tak mě lidi v Liberci říkali, no ale tenhle zápas není tak důležitý jako ten s Kinslem. Říkám, jste normální? Co když se mi tam něco stane v tom ringu, když jdu za měsíc s Kinslem? Co když mě nokautuje a já nebudu, protože podle pravidel nemůžete nastoupit mě, uh, měsíc uh, po nokautu s Kinslem, ten zápas je dřív než za měsíc. Já když s Matavem nevyhraju, tak nebude zápas s Kinslem. Tak jak může být méně důležitý? Ten je naopak víc důležitý. Já tenhle ten zápas musím vyhrát a ten frajer, ten tam nejde nic ztratit, ten tam jde jenom získat, ten tam jde mě, mě urvat hlavu a taky do toho vletěl takže já s každým zápasem přistupuju, že to ten nejdůležitější zápas v životě, protože ten mi otevře dveře někam jinam. Nemůžeš tři, čtyři zápasy prohrát a pak se dá velký zápas. Tak to nefunguje. Musíš vyhrávat a každý zápas je důležitý a každý zápas má obrovský tlak. Řekni mi, kdy naposled zápasil Vémola a nebyl, nebyla plná autora, plná štvanice, nebyl hype, nebyl tlak. Já, já když jsem šel s Babou Jagou, tak půl republiky věřila, že mě Baba Jaga může porazit. Víš, co to je za tlak, když si najednou všichni, já trénuji 30 let a pak přijde frajer někde z Ostravské ulice, trénuje půl hodiny a všichni si myslí, že mě může zmátit. Co když se to jako stane? Jak těm klukům... Takže, takže, sorry, že ti skáčem do rečí, ale chci tu do tému rozobrat, že to znamená, že můžeš mít aj ty obavu? No jasně, to je obrovský tlak. No dobré, to... a keď si teda před tím zápasem ho hovorí, že už nechtě pustí a hovorí, že si prostě na jeho nasratý za to, že si všetko musel absolvovat, tak čo to znamená, že tam není pokora nebo obava? Lebo, lebo ne, ne, to je že co se děje v Není. Samozřejmě, že to je o velkých obavách, protože máš za sebou hodně partnerů, hodně sponzorů, hodně trenérů a teď tam chodíš a čekáš a říkáš si v hlavě, nebo já si to říkám, ne, snažím se to nepřipouštět, ale mělo by ti v hlavě proběhnout, co když tě tady 30 let někdo pomáhá, trénuje a ty potom prohraješ s babou. Jako? Jako co těm lidem A prebehne ti to v tom Ringu no, někdy. V ringu už ne, to už je okay. pozdě. To už je pozdě okay. nad tím přemýšlet. Na tím, okay. tím musíš přemýšlet měsíc před zápasem, okay. když třeba nevstaneš na trénink, tak zaspíš na trénink, nejdeš a říkáš si, kvůli tomu, že dneska nešel na trénink můžeš prohrát. To jsou ty Jum, obavy, které furt musíš řešit. V tom zápase už je pozdě, kde naposle, naopak třeba Ondra Novotný říká, no, mně přišel Carlos, že je nervózní, ale říkám, ne, já nejsem nervózní. Ty si jenom nevšim, že, toho, že to dělám vždycky. Plno zápasníků před zápasem čekáš třeba až pět hodin na zápas. Mm -hmm. Oni dějí v šatně a pět hodin přemýšlíš nad tím, co bude. Já ne, já jdu mezi diváky, já kecám s těmi, protože pro mě už to je svátek, za odměnu, já jdu zápasy, tam všichni moji kamarádi, všichni moji partneři a já jsem mezi nimi a každý mi říká, když ty zápasíš za hodinu a ty tady s náma říkáš, že kdyby se nic nedělo. Říkám, proč se nic neděje? Už je všechno hotový, všechno je odmakaný a tohle je za odměnu, tohle je ten svátek, no tohle, tohle, to je to, tohle, je koncert. je koncert. víš, nikdo, nikdo, nevidí tu dřinu předtím, víš, co vy máte příprav a zkoušek na koncert a ten koncert chápam. už je přece za odměnu, ne? A to je, kdyby ti lidi říkali před koncertem, že jsi nervózní, no ne, já se na ten koncert už těším. Nervózní jsem třeba týden před koncertem, nebo aspoň si myslím, mm -hmm. že to tak máš, ten před koncertem, kdy mě zavolá můj bubeník, jsem nemocný. A, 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 nemůžu přijít, nebo chápu, něco, takového. Tak, no? tak, to jsou, to, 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 to samé, to jsou, to je čas, kdy můžeš být, kdy můžeš bejt, uh, nervózní. Čiže se snažíš být v ten den extrémně tu a teraz, a ne, že jsi v šatni a premýšlíš, jaké to bude, Když přijde tvoje chvíle Pesně, a tak ale je to. já v ten den nemám budíka, až stanu, tak vstanu. Vím, že vstanu dřív než v 11, zápasím až v 11, budím se bez budíka, vstanu, najím se, přijedu tam, jdu za známejma a že hodinu a půl před zápasem, tak jdu, pak se zavážu, pak se rozcvičím a přijdu akorát. Jasne. Jinak, jinak ne... Neřeším nic a a, a už nic nerozobírám, může všechno hotové, nic nejde změnit nemá cenu, aby někdo říkal, a neudělali jsme to, ne, už nic nejde změnit, už je všechno hotový. V a ten, ten, den už nezměníš nic. A na tento mindset si vlastně přišel sám, nebo si mal nějaké mentální kouče. Ne, já, já, jsem si na to přišel, přišel sám, tak nějak největší mentální kouč je můj trenér. A vždycky před zápasem jsem okay. se, mnou jako mluví a plno věcí můžeš změnit v tom tréninku. A, a co, a co s tebou mluví, Trevars? Že máš nějakou slabou chvilku? Alebo... Ne, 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 právě, že během těch let mě všechny tyhle ty věci řekly, které teď, te, te, teďka říkám, už milionkrát řekli uh, vša, uh, takový důležitý věci, které jsem si vytáhl Uh, jako Teď už nejde nic změnit, už to je jedno, ne? Měli, on říká, teď už se s tebou nebudou ničím bavit, to jsme se měli bavit před týdnem, před 14 týdny mm -hmm. v džimu. Teď už běž a udělej svoji práci. Dělej to, co nenávidíš, v gymu děláš každý jeden a teď ti za to lidi zatleskaj. Další věc, kterou si pamatuju, někdy třeba se může stát, že se před zápasem dobře, do, do, dobře nevyspíš, víš? Ani, oh, okay. A že, že, že třeba někdo špatně spí před zápasem, nebo přiletíš do Ameriky, uh, posun, to se může stát. A ten říká, je to jenom 15 minut života. Ale frář se špatně vyspí a musí být 12 hodin v práci, musí vydržet 12 hodin. Já po tobě chci jenom 15 minut. Jestli seš nevyspali, to nevadí udělej těch 15 minut, a pak si běž lehnout. A soustřed se jenom na těch 15 minut. Představ si, že lidi dřou každý den od rána do večera a potom bych chci jenom 15 minut a budeš mi všechno. A tak jsem si to tak nějak dal do hlavy, že nikdy mě nerozhodí to, že se třeba ráno necítím dobře nebo že nejsem, že nejsem vyspalej. Prostě vím, že musím udělat jenom 15 minut. 15 Jasne. minut, pak můžu odpočívat, pak můžu jíst, pak můžu slavit, pak můžu dělat, co chci. A je to 15 minut mýho života. A, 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 to jsem si vzal a říkám to i, i, i klukům na tréninku, když jsem kolikrát nechce a tohle uh, jsou nějaký unavení, rozlámaný, když přijdu, tak já jim řeknu, ale víš co, mě tady tři, tři pětky, udělej dobrý výkon, bež domů, běž si odpočinout. Je to 15 minut, nic víc potom nechci. Představ si, že jdeš třeba, já nevím, někam do fabriky a děláš tam 12 hodinu pásu, tak je to každou hodinu Jenom 15 minut, to je přece nic. Čiže vždycky, vždycky přesně, vždycky si dáš nějaký argument, aby to bylo pro teba nič, tak, KPL, vždycky KPL. si dám nějaký argument, proč stát? proč něco dělat. Ale Já mám zlomenou každou kostěle, zoperovaný obě na obalok, ty krk, úplně všechno. Každý den mě něco bolí a každý den musím najít důvod, proč vstanu, proč tam půjdu, proč chci no, do, do, toho cítíš, že čím jsi starší, že je to jako cítit? Že je to dňášie? já, si to, já si to nemyslím. Já, já, si nemyslím, že to je věkem, já si myslím, že to je jenom, jenom tou po, pohodlností, že jak jsem starší, tak, tak se mě nechce dělat tolik věcí, co jsem za mladá bral, bral, jako, jako samozřejmost. Já si myslím, že to je jenom, že člověk pohodlný, že to, že, to, že to, není, není o věku, pokud se tomu člověk nepoří. Další věc, co mě zaujíma, je to, že čo tě evidují lidé v oktagoně, alebo predtým ještě, jak si bol v XFM, nevím, či to môžem hovoriť, tak si to prostě válcoval, vždycky to valcuješ, prostě tvoj štýl je taký, že zvalcuješ člověka normalně, že prvé kolo, tak jak prostě povíš, tak to vždycky tak bude. Chcem vedieť, že z těch všetkých zápasov si pocítil pocítil niekedy krízu v tom zápase, že kámo, že toto vyzerá, že nevyhrám, alebo niečo také, že, že či si niečo takéto cítil. Lebo strašne to všetko ľahko vyzerá, keď je, že? Uh, určitě, určitě jsem to určitě jsem cítil v nějakých zápasech v UFC, kdy jsem věděl, že prohrávám. Když jsem třeba s Madsenem pro, uh, prohrával, byl jsem pod ním, uh, když jsem, uh, když jsem z, uh, s jedním brazilcem prohrál, tak, tak to, to, to určitě člověk cítí, že taková zoufalost čeká, čeká na ten gong, protože ať dělá, co dělá, tak, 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 to, tak, tak to nikam nevede. A da, da, další uh, vlastně zoufalost, kterou jsem cítil, bylo v mém posledním zápase a to jsem cítil až potom, protože já jsem byl přesvědčený o tom, že ten zápas vyhrávám, tím tlakem, že, že ho vyhrávám. A lidi, co mě znají, tak vědí, že kdybych věděl, že prohrávám, tak tam vletím ve čtvrtým, v pátým kole. Daktiku, a chávim. úplně mě je jedno, jestli mě knockout, tedy prohrá, ka každý ho zajímá, jestli jsi vyhrál nebo prohrál. A je jedno, jestli na submisi, na KO nebo na body. Prostě prohra, prohra je prohra a to mě potom užíralo po tom zápase, že, se, že jsme to jako s týmem uh, prostě neodhadli a že, že, já jsem do toho čtvrtého, pátého kola šel s tím, že, s tím, že vyhrávám. A i, i, když skončil zápas, tak jsem šel a páze v prdeli, viď? A, a, on na to odpověděl, jako, on to i akceptoval, on sám si myslel, že prohrál. Kde Kozma, jeho nejlepší kamarád, po čtvrtém kole říkal, že prostě už to těžko bude otázit, že prohrávám. P pár lidí to tak vidělo. Já, hele, vůbec, vůbec nezlobím za to, uh, za to že to rozhodčí dali, dali, mu naopak. Já celý život říkám, mám krásný sport, nemusím to nechávat na rozočích. Nejsem krasobluslař, tam je to jenom na rozočích. Já to můžu ukončit, já jsem to neukončil, tím, že jsem neukončil šampiona, tím jsem prohrál, to je jasný. Mě na tom mrzí jenom to, že jsem to nevěděl třeba po tom třetím, po tom čtvrtým kole, že bych tam vletěl a ukázal bych těm lidem, že to srdce fakt mám a nechal bych tam úplně všechno. Jak Jasne. tam radši jak, jak říkal, jak říkal, to už rozočí po tom zápase na rozdíl od Kinsa, já jsem byl připravený tam cípno, já jsem byl připravený tam nechat všechno a díky tomu, že jsem si myslel, že vedu, tak jsem tam všechno nenechal, což mě mrzí. A nefrustrovalo tě Trevar, že si ho nehodil? A že víš, prostě ten tvůj štýl. Hele, tak asi, asi určitě. Lebo já jsem na to čákal, když jsem bylo, byl. Asi, asi, asi určitě uh, nebyl jsem schopný ho hodit. Uh, Zase na druhou stranu, on se na zápas se mnou připravoval pět let. Měl no pět let v hlavě zápas se mnou. On se nesoustředil na nic z jiného. On, on to je říkal nikdo jiný. On byl mnou posedlej. On prostě nedokázal něco jako to dokázal Muradov si udělat svoji slávu, nebo procházka si udělat svoji slávu. On když šel do tam toho moc nedokázal. V Rusku taky ne. On se prostavil tím teď, že porazil vémolu. A když se pět let na něco připravuješ, tak ono za pět let se dá udělat jako hromadu práce. Za pět let lidi vy, vystudují vysokou školu doktorát, rozumíš? Takže... On udělal, Takže bereš to, že se dobře připravil na Udělal dobrou práci, dobře se připravil a, a dostal, dostal mě vlastně do situace, kterou jsme nikdo nečekali, že ten zápas takhle bude probíhat. Já jsem mm -hmm. si myslel, že budu mít problém ho honit po ringu, že se bude snažit strajkovat, že ho budu nahánět. A on naopak přišel takhle. To asi nikdo nečekal. Já čekal, že se bude snažit hejbat a že ho budu honit, takže my jsme se víc zaměřovali na to nahánění, zkracování, jako vyloženě na tu práci na plativu. Tam jsem si myslel, že budu mít easy day. E, e, jak jsem říkal před zápasem, on, jak ho nemám rád, tak on je jeden z nejchytřejších zápasníků a zápasy chytře. A udělal, udělal to prostě chytře. I to, i to málo, který udělal, na druhou Lidí říkají, on dal hodně úderů, jenomže já jsem warrior, já se peru celý život. A když někdo dá bombu, a bolí tě ta, a, ta, bomba, no tak něco uděláš, tak se uhneš, nebo si ustoupíš. A když tě někdo ťuká stokrát za sebou a nebolí tě to, no tak proč bys uhejbal, tak tam zůstaneš, prostě ťuk, no to nevizerali jako údery tak, Tak, a to nebyly údery, které by mě vadily, tak lidi říkají, proč, proč jsi tam zůstal? Říkám, no tak, protože mě to nebolelo. Kdyby mě to bolelo, tak bych tam nezůstával, jo? to je jednoduchá odpověď, no, takže, ale byly to dostatu, dost, dostatučující údery na bodování, takže to dopadlo, tak, tak jak to dopadlo. Jasně, jasno, Byl jsi z toho smutný. Ale já jsem se uh, za svůj život naučil strašně moc věcí, naučil jsem se hrozně moc technik, uh, naučil jsem se uh, v, v tom sportě uh, měnit styly, naučil jsem se úplně všechno. Jediné co jsem se nikdy naučil, tak prohrávat. Nedokážu to, uh, nedokážu to úplně úplně zkousnout ty prohry mě vždycky jako, uh, e, e, jako, vykolej, v, jako vykolej, vykolej dolů. A, a, a ta tato, tato prohra, uh, prohra mě jako zničila až tak, že, že si říkám, ale když už nemám na to, abych porážel kluky, který jsem si porážel bez problémů, tak jako uh, to nemá, chci udělat nějaký závěr, závěr roku a ukončit kariéru, protože vždycky říkám, já nebudu jeden z těch, co dvakrát vyhraje, jednou prohraje, dvakrát vyhraje, jednou prohraje, to, to, není pro mě. Já chci být a... na špice a, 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 nebo vůbec, takže... No, ale tak to je i tak... cesta bojovníka, ne? Že, že, prostě to, že si větší, si myslím, že pozostává i z nějakých failů. Ale hele, hele, já si myslím, že ty fejly by se mě, měly dělat v gymu. Uh, měl by se okay. měl by prohrávat v gymu a ne v ringu. Jak ty, když ty, ty zaujím, ale. když ale proč proč Tyson Fury nemá fejly v ringu? Protože je nejlepší, protože je skvělý. Okay. A ten, ten ten těch fejlů měl milion, ale v gymu. On byl noкауtovaný okay. stokrát, v gymu, okay. v gymu, v gymu. Když už ne, už dokázal no, remízu s Wildro. No, tam skoro za, za, no, za, ne. mě to remíza nebyla. Za mě, no ani za mě, určitě, <laughs> za, určitě, mě to určitě, za mě, určitě, mě, určitě, určitě. Za, ale za mě to zapas. bylo ukradená ta, ne, nebyla to prohra, no, byl to, ale byl to obrovský comeback, on vstal z mrtvý, úplně, on byl A, a vstal, prostě udělal, udělal historii a tyhle ty, tyhle ty špičáci ty, ty féry nemají a já jsem vždycky chtěl být jeden z nich a, a vždycky jsem se vzlížel k, k velkým vzorům Uh, jako byl uh, jako je třeba John Jones, ten je taky bez prohry a vyhrává, je to vzor, je to za mě nejlepší zápasní všech dob a někdo ke komu může vzlížet a a já jsem rád za to, že ke mně ty, ty mladí kluci některý vzlížejí a myslím si, že jsem přesvědčil desítky, možná stovky mladých kluků, aby trénovali. Kámo, Aby, sport, aby, aby sportovali. Uh, uh, vlastně nedávno jsem, jsem jednou klukovi pomáhal v rohu a jeden Slovák ho porazil a on za mnou přišel a říká, zápasy jsem začal kvůli tobě. Říkám, no to mě těší a dokonce mám i radost, že jsi vyhrál. Takže prostě tohle to mě dělá, mě dělá radost. <těk> a, a chci, chci, aby lidi věřili tomu, že tvrdá dřina poráží talent, což se mi celý život dařilo a v momentě, kdy stárnu a když už na to nemám, já nechci, aby na mě kluci začali koukat, že Vemola teď má čtyři prohry a tři prohry a dvě prohry. Prostě když, když, přijde ten čas, tak přijde ten čas a já se tím, že ten čas, čas přišel teď. teď, tou prohrou, Nejsem, nejsem, nechci být jako malý, teď jsem prohrál, tak nebudu zápasit dál, já držím slovo, já mám nějaký zápasy dohodnutý s oktagonem, tak ty do zápasy přesto nejde, nejde, vlak, na ty se těším a myslím si, že, myslím si, že když se mě povede to grand finále, který plánuju, že teďka na Štvanici je, je v podstatě dohodnutý největší soupeř mojí kariéry a největší zápas, který jsem kdy v životě, v životě měl a když to dopadne, tak to bude obrovská výzva, největší zápas na území Československa, jak jaký, jaký kdy byl. A potom se mě podaří obhájit titul proti Langerovi nebo Bobkovi. A když obhájím titul, tak tím vlastně dám možnost, což, což je krásný. A ty je v oktagonu díl než já. Nikdy nezápasil o titul. A já, když ten titul budu mít, tak mu dám tu možnost vlastně v jednom z posledních zápasů si o ten titul, titul za zápasy. A když se mi to povede, ho na konci roku porazit, tak i přes tu prohru s Kinslem si myslím, že jsem udělal grand finále a můžu s hrdostí ukončit kariéru a nikdo mě nemůže říct vůbec nic. Takže tohle je ten plán, tohle je ten cíl. No, Ale potom, potom, když se mně podaří uh, ten můj vysněný gol, ten můj vysněný cíl, porazit tu Vega, tak nevidím tu motivaci, která by tam pro mě prostě byla dál. A já potřebuji v sobě mít ten oheň a ten důvod vstávat. A neříkám nikdy, může se stát, že přijde Ondra Novotný a řekne hele tvůj jsem byl zápasy na fotbalovém stadioně, máte to za Atilou jedna jedna, Pojďme na Slávii do Jedenu, pojďte si dát trilogii. Samozřejmě, že řeknu, že ano. Nebo mě můžou zavolat Poláci a můžou říct: Máme tady fotbalový stadion a mohl by zápasy s Mářem Pučanovský. Samozřejmě, že řeknu, že, že ano. Ale nedokážu si představit, já jsem měl takový gol, že budu mít titul jak v 84, tak v 93, že budu první. Čech v historii, který se pokusí o tři tituly. Že to prostě zkusím, no. trefím, ale to už je pryč. Já do toho tě 84 nepůjdu. A obhajovat titul 90. let, jsem obhájil. Několikrát v Londýně, obhájil jsem, obhájil jsem ho v XFN, obhájil jsem ho v Octagonu, obhájil jsem ho uh, v Cage Warriors, obhájil jsem ho uh, v GFCčku. Je, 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 jako v, není tam ten gol, proč bych to dělal znovu, jako mám se teďka dohadovat s mladým plívkou nebo s pirátem a, a, a jako proč, kde je v tom ten oheň, to už to radši nechám těm mladým a perou mezi sebou, všechny ten hej, co jsem teďka sklidil a tohle a kauzy a s ženskými mástigrama, já už to fakt jako nepotřebuju, Jasne. pokud tam nebude ten... máš toho, že plný... Mám toho plný zuby, mám okay. toho plný, plný zuby, jak, okay. se, jak, se, prostě některá ta MMA scéna z, a, zachovala, proto chci skončit, ne, že bych byl uražený, nebo protože už, už prostě nevidím ten cíl a a pokud zápasník nemá cíle, už to dělá jenom pro prachy, no tak to schořel, to je konec. Pro peníze můžu zápasit kdykoliv, kdekoliv. Ty prachy mi dá každý, ať si jdu někde někam za zápasy. Já to proto nedělám, já to dělám pro, to, no. pro ten odkaz, pro tu legacy. To je ten důvod. To si myslím, že už je a viacej to bude naberať, myslím, na váhe, když keď, keď se tak jakoby vytratíš. To vždycky člověku tak dojde. Ale vždycky, když člověk navyselní, tak musí si prejsť cez extrémné hejty, zosměšňování a spochybňování a prostě něco věci. S tím to si už jako OK? Alebo alebo máš někdy pocit, že, že měl... výseren se na to iba kvůli vám? Alebo... Hele, já jsem měl vždycky jako tendenci v sobě uh, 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 uh v sobě jako ty lidi přesvědčovat, že to, co říkáš, není pravda, že to je jinak. Jasné. Ty jsi byl, nebo, nebo seš vždycky v tomhle tom jeden z, velkých vzorů pro mě, protože od tebe jsem se naučil, jako jak ignorovat ty hejty. v tom, je, tom jsi... jsem doma úplně. E, to, v, tom, v, tom seš doma, jebem na to, jebem na to, no, když to dokážeš, ty tomu proč bych to nedokázal já. já. jsem se s tím hodně dřív trápil a hodně jsem, hodně jsem, sledoval, jak to děláš ty, teďka, teďka spíš sleduju, že se s tím hodně trápí moje žena, moje okolí, ona si čte všechny ty věci a tohle a já. Ale, ale mezi nám je taky, že mne vlastně nehrozí žiadny verejný fail, lebo ty, když prehráš, tak to má větší dopad na těba a já urobím iba pesničku, to je celé. Já se iba vlastně vyjadrujem a hovorím svoje názory, co myslím. Proto si myslím, že cesta bojovníka je extrémně kámo, ťažká. Jasně, ale, ale, ale... To, není, to není jenom o těch, o, o, o těch prohrách. To jsou třeba kauzy, které týžejí moji rodinu. Teďka, teďka před tím zápasem v prosinci vyjíždělo, že mám doma nějaký nelegální tygry a, a že to prodávám na sapu a tak dále a že dostanu tři roky, že mě no, zavřou za tygry. Pak to utichlo protože zápas nebyl v prosinci a pak to zase začalo v pětnu. Ta samá kauza. Mm -hmm. Ta samá kauza před zápasem, víš, jako uměle... A není to lepší načítat? No, proto já jsem si už... Hele, nedokážu by to nečetla moje žena nebo lidi kolem a nedokážu no, by si mě na to lidi neptali. Já bych to zakázal, že, že ale, a tím pádom nevíš, co se hovorí. Ale lidi, lidi chodí a oni vám vzali toho tygra, ne, ten tygr je u mě, přijďte se podívat, jako nic, ne, nic se neděje, to, všechno bylo zastavený, to je celý blbost. A těm lidem, když to čtou, tak, tak to nevysvětlíš, protože ta kauza byla velká. A to jsou, to jsou věci, které, které mě mrzí. No a teď vlastně poprvé před tímhle zápasem jsem se urhodl k tomu, co, co tenkrát udělala ty před zápasem se mnou. Já jsem se vypnul ze sociálních sítí, já jsem si všechno zmazal. Mm, Úplně jsem Tych se z toho uh, jsem se z toho vypnul ale já jsem při tom zůstal. Já mám nový telefon, nový číslo a já jsem, já jsem tak spokojený. Samozřejmě, že s fanouškama komunikuju, točím jim videa, mám kluka, který se mi o to stará, odpovídá a tak dále. Ten kontakt s fanouškama musí být, ale já jsem se rozhodl, že ho udělám víc osobní. Přes nějaký takovýhle rozhovory budu objíždět základní školy, střední školy, formou seminářů. Ať se bavím jenom s těma fanouškama, který se mnou chtějí mluvit. Ať se nebavím přes ty socky i s těma hejterama. Takže dělám jako víc osobních kontaktů a, je mě fakt lípno. No. Našak ty vlastně. Ty jsi vlastně taký člověk, který určuje aj možnosti v tom MMA, že jako může žít velký šampion a velká hvězda. Jsi si to, to vědomý? Sky, sky, sky is the limit a já furt říkám, že to je málo. Já si to uvědomuji, že jsem, že jsem, ten, že jsem ten sport uh, uh, vlastně vytáh. Některý kluci si to ne... Jako, ale MMA profesionálové si to neuvědomují, což mě celkem, celkem mrzí. A když jsem sem přišel z Anglie do Čech... čo si neuvědomuju že jsem je vytáh finančně, i když mě třeba nemá no rádi. Že já, ty jsem, já, jsem, cín, kdo je, já zavrat. jsem je finančně vytáhl a když se vrátím zpátky, zpátky, do pravěku, tak já jsem se přišel z Anglie a když jsem šel do té první organizace, tak jsem zápasil o titulový zápas ve stejný večer jako Jirka Procházka. On za to dostal 25 tisíc korun, jo, tisíc, tisíc, euro. A já říkám, jste se zbláznili, já chci 250. Oni, ty se zbláznil, 250 v Čechách. A dneska je to vážné. A, a já říkám, tak, tak nic, no. Do dvou dnů mě volali, jo, jo, my na, to má, my, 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 my na to máme sponzora. Vyprodal se Top Hotel s Monstrem, udělal se úplnej, úplnej, úplnej nesmysl. A oni, no to, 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 to je pecka, tak teďka uděláme hnedka zápas, půjdeš s Kuželou. Říkám, jo, ale teď už si 500. Oni, no, protože ty se zbláznili? to bylo před týdnem 250, říkám, no, ale potom co se stalo? Teď už si 500. A zase mi to dali, takže furt se to, furt se to nastavovalo a pak, jsem, pak jsem, jsem dlouho snil o tom, že tam bude ta hranice milion, která se dávno, dávno pokořila a podívej se, co, co peníze mají dneska v Game Changeru a tak dále, ten, ten sport roste a ty bejplaty rostou. No. Úplně. A, a, a ve světě ale nejbohatším sportovcem světa se stal Conor McGregor ten, ten určuje pravidla úplně jinak I John Jones ho chválil, že jezdí Lamborghini a to. A, a tak, ne, je, a tak dále. je momentálně nejbohatší? Naj, nevím, jestli momentálně, ale v jednu chvíli byl. Jo, okay, v, v jednu okay. chvíli byl, když ten trefil tu, tu tu visku a to nevím jak teď, ale v jednu chvíli se stal nejbohatším sportovcem tak on, světa. Úplne, tak úplně vyletěl to o tom o tom se že Tak ty jsi jako v Čechách za mě, a teda můžeme povědět, taky architekt toho celého, že si určoval. Oh, jak jsem že ty, ty určuješ, že je možné. Tak a za to, za to třeba, jak jsme se bavili o tom, jako jaký seš, jak ti lidi vnímají, tak, tak za to mě za to mě lidi a, a to asi i tebe. Já říkám, co si myslím. Já říkám, co. To e, je jí, si autenticky. A, a to je. A to je co, na to tady v Československu lidi nejsou zvyklí. A na sebevědomí ne, nejsou zvyklí. Jíž jdu a já ho porazím. Ne proto, že jsem namyšlený nebo nafoukaný, ale vy nevíte, že já jsem dneska čtyřikrát trénoval. A zítra budu zase čtyřikrát trénovat. Vy tohle to nevíte. Vy slyšíte jenom to, že říkám, že vyhraju. Já vím, proč vyhraju. Já vím, s kým páru, spáru. Já vím, s kým trénu. Já vím, co jsem pro to udělal. Já vím, že jsem půl roku v dietě, že makám každý den. Já nemám jediný důvod vám tady říkat, já zkusím vyhrát, nebo já možná vyhraju, já se pokusím, já takovýhle slovník neznám. Já Jasne. buď tam jdu vyhrát, anebo tam nejdu vůbec. Já se tam nejdu zúčastnit, já to tam jdu udělat. A lidi to nemají rádi, lidi říkají, že to je nepokora. A já říkám, to je sebevědomí. To je sebevědomí sám v sebe, a pokud v něčem jste dobrý a nedáváte to najevo a neříkáte to o sobě, tak nikdo jiný to neřekne. Když tomu nevěříte vy, kdo tomu bude věřit? Když nevěříš sám sobě, tak kdo tomu bude věřit? Možná tvoje máma, nikdo jiný. No, Ale asme. lidi, když nedokážeš věřit sám sobě, tak nemůže v tebe věřit nikdo. A to by měl být ten ta message pro ty, pro ty děti. A, a, a vůbec já třeba v Anglii, oni, oni jdou na závody, běhají a už se nedávají medaile za, za první, za druhý, za třetí místo. Všichni dostanou stejnou, aby to tomu poslednímu nebylo no, líto. Kde je ta soutěživost? Jak všichni stejnou? Kde je ta, ta vědomost, to, to chtít být nejlepší v něčem? Hele, neříkám, že každý musí být mistr světa v kleci, ale každý z nás by v něčem měl být dobrý. Já jsem třeba dobrý v zápasení, ty jsi ty dobrý v muzice, někdo je skvělá, Máma, někdo skvěle má, každý by měl mít něco toho svého, v čem může říct, já jsem v tom dobrý. A pokud v životě nemáte nic, ale opravdu nic, v čem jste dobrý, nebo co děláte na maximum, o co se snažíte dosáhnout líp, nebo být dobrý, tak, tak, tak mě těch lidí je líto, když nemají žádný ambice, žádnou, žádnou snahu. Každý by měl vieš, mít něco. někdo, Někdo, vě, někdo je za dobrý voják, iba, víš, že nemusí, nemusí být každý líder. Víš, co myslím? Ale já neříkám, že líder, ale můžeš být Jo, že překonávat se, chápem. Přesně tak, můžeš být v i, i, není jednoduchý být dobrý voják. Že vojáků je milion, jsou už špatní vojáci, ale i dobrý, uh, být dobrý voják stojí před se práci a úsilí. Dobrý, Myslím to tak, že proto je ten svět tak rozdělaný, že přesně, že že jsou lidé, kteří jsou usilovní a makají na něčem a potom jsou taky, taky, veš, taky, že čo jako prežijí život. Lebo kdyby všichni makali, tak to by to byly silné závody. No, ale... Já to, jakože já to takto ale... berem, ale úplně tě chápem. Ale... Je... V, já říkám já říkám přece pře, pře, přece v něčem každý musí mít něco něco svého se v čem, v čem se jako, jako vyznačuje víš jako co ho charakterizuje každý já, každý. každý by, měl, by měl, měl, měl být něco a jak ty říkáš voják, každý by měl, měl mít něco včem co ho baví v čem, v čem je úspěšný a, a v čem se snaží přesně něco dělat ne Chápem. nemůžeš být jako ve všem průměrný nebo poprůměrný. Musíš mít aspoň jednu, ale je, mě ve, ve, škole nešlo plno věcí, ale máš třeba jeden silný předně a toho by se člověk měl, toho by se člověk měl chytit. No. Tak další otázka je, že čo tvoj šport tvoje rodině dal a čo je vzal? Hele, můj sport rodině dal úplně úplně všechno, protože já jsem celý svůj život přizpůsobil tomu sportu. Všechno, co u nás se děje, jak jezdíme na dovolenou nebo nejezdíme na dovolenou, co děláme, kam, kam jezdíme, co máme doma, všechno se motá kolem života života sportovce. Co mojí rodině vzal je ten čas. Já na rodinu nemám tolik, tolik času, co bych chtěl a... a proto se, uh, proto se i těším na to, že, že si uh, po novém roce malinko odpočinu, že doženu všechny ty, všechny ty resty. Ale já mám uh, moje první dvě děti, uh, jedno má 15, druhý 13, a já jsem mm -hmm. se ještě nikdy v životě nebyl na dovolené. Nikdy, nikdy. Máš výčitky? Samozřejmě, že mám výčitky a chci to všechno dohnat. A nechci tohle to sami udělat mým dvou malým dětem. S těma jsem taky ještě nebyl na dovolené. Takže, takže letos právě poprvé jedu teďka uh, s, tě, s, tě, s těma staršíma. Uh, samozřejmě to spojím s kempem v Tajsku, takže mm -hmm. pojedu do Tajsku makat, ale ale mm -hmm. něk někam je vemu, prostě na to nikdy nebyl čas. A zase na druhou stranu já to kompenzuju tím, že oni tím, že jsou v Londýně, tak pro ně je dovolená být v Čechách. Tady je pro ně jiný mm -hmm. svět, Takže oni jezdí sem, sem mm -hmm. jako do Čech. Ale že bych někdy zbavil jako celou, uh, celou rodinu a někam odjel, ale vždycky říkám, že asi to nemělo být, jednou jsem to zkusil, jak nevíš, co koupit co k Vánocům, tak jsem celé rodině koupil, včetně tchýni, mámy, lele, všem dětem. Vzal jsem letenku, že poletíme, pol, poletíme do Dubaja a že vemu poprvé na dovolenou, na vánoce. Mm -hmm, tak, tak, mm -hmm. tak jsme letěli. Přijeli jsme na letiště a můj můj malý kluk, tomu bylo jedenáct, říkají, jeho pas skončí za pět měsíců, takže nemůžete letět. Já říkám, a nás tam bylo asi 14 na tom letišti. A, a, a všichni a, a, a říkají, no tak my ho pohlídáme, tak letě bez něj. Říkám, já bez svýho syna letět Já nepoletím. Ne, neexistuje. Neexistuje, že ho tady nechám. A my prostě poletíme bez něj, takže... A zase nikdo nechtěl letět bez mě, takže všech 14 se nás vrátilo a neodletěli jsme. Takže ani mm. to se... Odjeli jsme, odjeli jsme místo toho vlastně do Rájecké teplice. Rájecké teplice nás zachránili, takže, se, takže jsme vyjeli, vyjeli tam, no. takže to byla jediná vlastně zahraniční dovolená, kterou já jsem kdy s dětma měl v Réckých, v Rájeckých teplicích. Takže ten čas jsem pro ně určitě určitě neměl, ale uh, kompenzuju to, což si třeba hodně lidí o mě myslí taky, že je to špatně tím, že uh, já jsem v mládí neměl nic a, a, nebo moje rodiče pro mě dělali všechno, ale byl jsem v poměrně chudých poměrů a moje děti můžou mít všechno. Když si člo, kluk mm -hmm. vzpomene, že může mi krokodýla, a bude mi krokodýla. Když, když se mi PlayStation 5, tak bude mi PlayStation 5. Prostě snažím se jim to vynahradit tím, že jim otevírám ty, ty možnosti, že můžou mít lepší školy, ty možnosti, které já jsem neměl. Je to sice malá kompenzace, ale, ale je to to maximum, který by teďka momentálně můžu dělat. A učíš jich a je k tomu, že aby boli, dajme tomu. Hmm nechcem být šampiony jak ty, ale aby, aby sa usilovali o niečo. Lebo já ja například mám s týmto dilemu, že, že můj že môj syn tiež môže mať četko, ale na jedné strane si uvedomujem, že ak mu budem dávať četko, tak můj z něho výraz prostě vieš, debilko, ktorý za kterého všechno výbaví otec. Víš, co myslím? To, to chápu, to si uvědomuju a myslím si, myslím si, že víc, víc se jako zaměři, zaměřím na, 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 ro, na Rokýho, se kterým moje žena má velký plány, že bude trénovat a tak dále, protože já s těma dětma z Anglie jsem, jsem docela málo. Uh, pro, uh, protože jsem lítají třeba, na, oni chodí do školy uh, na Vánoce na, na, na to a pak si říkám, když jsem přiletěl na těch 14 dní, na, na ty prázdniny na tu krát, krátkou tu a ještě abych ho jako buzerval, jako mě buzerval můj otec věčně, věčně na tréninku a tohle. Já mám tak krátký čas s ním, že si mm. ho chci užít, než že abych ho byčoval, dělej tohle, dělej to, ale zase zároveň on má rád fotbal, takže vždycky jsem přiletí, tak ho přihlásím na fotbalový kemp, hraje, je na fotbalovém kempu a tak dále, ale nemám úplně nad nima takový ten byč, jako měl můj otec, já jsem pomalu musel víc na trénink, ne, než do školy, tam, tam nešlo, řízné. Ne, řízne, já je trošku malinkoví zrozmazuju a tím kompenzuju, tím kompenzuju ten, ten čas, ale, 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 ale roky ten je, ten, ten je, bohužel pro něj tady při mě, takže na něj, na něj, si ten čas já udělám jsem. a ten bude, ten bude od malička makat. On, ono, je to i neuvěřitelný a je to, je, je, to úžasný, třeba můj trenér z Londýna má šestiletý kluka, kdyby jsi viděl, co ten frajer dělá, kdyby jsi ho viděl na lapách, tak odpadneš. On jak zápasí, on jak vreslí, on jak, jako v šesti letech, já na něj koukám, kež bych tohle uměl. Tento střílí, to, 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 je neuvěřitelný, když se, když se tomu dítěti věnuješ, tak to je, to, to, to je potom obrovská radost. No. Hmm. že ako velmi kauzy ovplyvnili tvoj soukromý život? Myslím, keď išel po tebe bulvár a šel šiel jaké... Hele, já nevím, jak, jak, moc to ovlivnilo můj soukromý život, jako mě to neovlivňuje vůbec, já mám hroší okay, kůži, mě to, okay. mě to, mě to, mě to úplně jedno. Mě to jenom mrzí vůči Lele, protože tato úplně nedokáže se hmm. o to prostě tato řeší a tato řeší se svýma kamarádkama a tak dále. A to je jediný, jak se to ke mně dostane, že ona mě to pošle, já to, ani, neštuju já to ani já to ani, nečtu, já to ani neřeším, a, a, ale pak mě to mrzí, protože já třeba, Uh, fakt jako zvířata mám rád a to je té moje. Vl... Já, já kolikrát říkám, že zvířata se ke mně chovají uh, líp jak lidi. To je zrcadlo, že od, od zvířata dostaneš, co mu dáš. Od lidí to tak uh, kolikrát ani není. A bulváry píšou, že, že prodávám tygry a zabijím tygry a že můj pes žere zvířata a tak dále. Já mám to nejhodnější obsah na světě. Je takový blbec, moje děti na něm jezdí, se vozej. Tadyž potom píšou takovýhle, uh, takovýhle to a pak se to přesně nějaká starší paní a říká, uh, ten Vémula nechal sežrat prase, a klo, který to mám do dnes svým psem. To, jsou úplný, úplný, nesmysly a pak si říkám, kolikrát kdo, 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 to až píše, no, tak ale, ale, ale... A máš nějaký recept, že jak to prostě celou udržal, nebo však jako písali, že, se ne? rozišli, nebo že byla taká chaos, že si byl s nějakou, já nevím, že babou tam, alebo tam, že jak se to dá udržat? že Prostě to vyrozpráváš, alebo, alebo, ale musíš to alebo, a, musíš to asi, alebo jak, ale. Ale alebo... já si nemusím, ne, nemusím přesvědčovat, protože já, já jsem měl, já jsem měl vždycky, vždycky štěstí, že ty kauzy že mě vyfotili jako v nějakých úplných nesmyslech. Jo? Že Lela hnedka věděla, že to je nesmysl. Ta veřejnost to, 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 no, to třeba, třeba nevěděla, ale, ale my kolikrát my jsme, my jsme šli třeba na večeři já, lela, a pár kamarádek a lela jde na záchod a najednou nás někdo vyfotí a sedí tam, víš a dělají, to si vytvářejí o tebe umel, Ta, jako že nějaký příběh, aby tě zhnusili lidem. umělý příběhy. Za druhou stranu říkám, já nejsem svatý, ale říkám, kdyby aspoň polovina z toho byla pravda, ale ono kolikrát není. O mě píšou, že jsem byl stolika ženský a cashby. Vždycky, vždy, vždy, vždy říkám, ale já mám, já mám skvělou partnerku a, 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 tolerantní, takže ty kauzy jsme vždycky tak jako nějak, nějak přeškali a myslím si, že plno těch kauz bylo zbytečných a hlavně se vytvářely kolem tohohle, tohohle zápasu a tuhle atmosféru už nechci vytvářet, takže nebudou blbý Pas, jak nebudou blbý kauzy. Jak je ťažké prijat to, že už nebudeš bojovat někdy, když přijde ten den. Ale, už si to... sa na tým ani nezamýšlel, ale, ale to, na Ale tým... to je den, který, který, jsem si vždycky, vždycky jako říkal, že, že nebudu vy, vědět, co dál, ale tím, tím, právě, jak mě znechutili tyhle ty kauzy a chování některých fanoušků nebo nefanoušků a, a, a tak dále, tak, a, tak si myslím, že se mě rozsvítilo a, a, že cítím, že se, ten, že se ten den blíží a, a že existuje život i, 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 za, to, i za tou klecí, no. Život, který já jsem dlouho, dlouho zanedbával a nikde jsem nebyl a, a nevzal, jsem, ne, nevzal, jsem, nevzal jsem děti. Uh, a tam, kam bych... Já mám třeba velký... Jak, jak mluvím o těch snech, tak jeden z mých snů je taková blbost, jako... Na, na který ne, že jako nedosáhnu finančně, ale nedosáhnu na něj časově. Já bych chtěl jet na, na takovou tu výletní loď. Já vždycky mám celý život sen, víš, ta, protože já nerad jsem na dovolené. Jsi na jednom místě, o, ne, na, na, vidím se opalovat, ale ta loď každý den zastaví někde jinde. Ne? To je skvělé, že, prostě, že, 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 že cestuješ a každý den to je někde jinde. Já bych tak strašně chtěl jet, ale já na to nemám čas. Já se na to hrozně těším, že vemu lelu, vemu děti a každý den se zbudíš někde jinde. A pořád to není dovolená, která tě nudí, když každý den seš někde jinde. A já si dokážu představit nic horšího, než třeba Lele to strašně líbilo, když jsme na malé jsem se 14 dní prostě na jednou fleku. Furt jedno a to samé. No, já mám rád prostě to změnu. Mě já, mám rád, já mám rád prostě změnu. A tahle ta loď si furt jako představuju, a že, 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 prostě bude skvělá. Takže to je jeden z dalších jako věcí, kterou až ukončím kariéru, tak, tak si chci hnedka splnit. Jedna nějakou Caribbean cruise nebo něco takového. A pravím, že asi i nad tím, hm, že jako momentálně žiješ teda z fighterského světa, jo? Ty za tě zápasy dostal asi na peněze, peníze, sponsoring a tyto věci. A když přestaneš prostě bojovat, tak to znamená, že chce si udržet ten finanční štandard, který máš, alebo si si vědomý, že možno to je trošku jako padne dole? Hele, já si myslím, že zase budu muset začít makat trošku někde jinde. Já, to jsem uh, chtěl a, a to je prostě, so, jsou, jsou cesty, které... A jaké? Můžeš uh, jako prozradit, že jsi si přemýšlel možno? Alebo... Hele, já se nad něma snažím nepřemýšlet, protože vždycky tam ty možnosti, já, ať jsem v životě dělal, co jsem dělal, vždycky jsem si vydělal, kdybych měl stát na dvěří, no, jsem, jako já si nedokážu představit, že najednou nebudu, ne, nebudu nic nedělat, jako ta nejhorší možná verze, když mě nic nepůjde, no, tak vždycky budu moct trénovat lidi a lidi si rádi přijdou se, se, mnou zatrénovat, ale já na tím jako nechci, nechci teďka přemýšlet, protože mám do konce roku ještě hodně práce. Jo. Teď musím udělat tuhle tu práci. Takže si tu a, a, a teraz, cháple. Tak, Teď a tady. A až ji dodělám, tak budu přemýšlet nad tím, co dál. A ono ti to trošku jako donutí. Ono ještě něco netlačí. Když tě něco... A proto já vždycky říkám, že já po zápase jdu a hnedka utrácím utrácím prachy proto, abych musel zápasit znovu, abych musel vydělat. Takže já se na to těším, až mě začne docházet kapitál. protože to bude ta motivace, to je ten impuls. Já rád chodím a dělám radost ženě a sobě a kupuju nějaké věci, ne z toho důvodu, že, uh, že potřebuji rozazovat, Ale já potřebu být si finančně nejistý, abych musel makat. Já nemám já rád se. takovou tu stabilitu. Já v momentě, kdy budu mít 10 milionů na kontě, potřebuješ pod tlakom, tak, tak, budu jenom ležet a nebudu nic dělat. Já mám rád ten tlak a to, že musíš. A já si myslím, že tohle je skvělá schopnost, kterou mám, že v životě dokážu prostě jít a makat a, a ty peníze vydělat, ať už je to v jakýmkoliv, v, jakýmkoliv aspektu. Hodně uh, taky to je otázka, na kterou nedá odpovídám, když mě, lidi se ptají, co budeš dělat po zápasení. Já dneska mám příklad mého tátu. Můj táta, kromě toho, že je trenér, tak dělá na dráze, už je tam třeba přes 40 let. A on se mě, on se mě nejčastěji ptá, co budeš dělat, až nebudeš zápasy. Já mu říkám, co budeš dělat, až nebudeš dělat na dráze? A on říká, já už jsem tam 40 let, já budu v důchodu. A já mu říkám, já už zápasím 32 let, já chci být taky v důchodu, tak se mě neptejte, co budu dělat, nechte se mě, mě, mě si to užít. Taky se tě nikdo neptá, co budeš dělat potom, až přestaneš pracovat. No tak se mě na to neptej taky. Já to potom nějak, nějak vyřeším, stejně jako to budeš muset vyřešit, jestli ti nějaký důchod dají, protože teď to fung natahuje, bude to do 85 brzo. Ale to je, to je něco, co neřeším, neřeším dnes. Možná bych měl. Ale, ale nikde, já tím ještě víc jsem se utvrdil v tomhle, čím jsem si prošel v prosinci, kdy jsem skončil v motole a byl jsem na tom fakt hodně špatně. Ty nevíš, jestli tady za rok budeš, nebo za dva, tak proč bych měl teď no, řešit, co budu dělat za pět let? To nikde není napsaný a každý den, když se probudíš, tak, ta, tak, to, tak to je dár. Já už jsem tady nemusel bejt, jsem za to vděčný, že tady jsem, že můžu dělat to, co dělám a rozhodně dneska nebudu řešit to, co budu dělat za pět let. Nikdy. nikdy jako to díky za tvoj inspirativní rozhovor a. Nech se ti v životě dary. Tobě taky děkuji. Čau.